Dámy a pánové, tady velitel Tom a omluvte, pokud můj hlas ještě není tak úplně let's playersky zvučnej, ale tak 10 minut zpátky jsem stával, takže ještě nejsem tak úplně přivědomý, ale i tak vítejte u další epizody druhého XCOMu. No, minulá mise byla, jak se to tak lidově říká, totální zatracený selhání. Ale bohužel takhle válka chodí, ne každou bitvu vyhrajeme. Já věřím, že se z toho dokážeme zotavit, ale nejvíc mě na tom samozřejmě mrzí, že jsme přišli teda o dva rekruty. Ztratili jsme Zíra a ztratili jsme Kennyho, dva nováčky. A Kenny, i přesto, že byl v jednotce teprve krátce, společně se svým parťákem Zírem neváhal pro dobro mise riskovat vše ve chvíli, kdy na tom záleželo nejvíce. A to samý má napsaný i Zero, protože víceméně zemřeli za stejných podmínek, že jo, takže... Ach jo. Zero a Kenny, děkuju vám za službu. Věřím, že to bylo pro dobro věci. No, takže... Naším hlavním úkolem je teďka vyzkoumat nějaký ty komunikace, což bude hotový za jeden jediný den, takže to bude chvilička. S tím, že co se týče rekrutů, tak... Jo, to není ono, co chci, mě tady máte Tigen, jak tady mluví, já se tady snažím hledat, jo, vojáci. Co se týče rekrutů? Tak, já jsem ho chtěl nechat, ať se vypovídá. Co se týče rekrutů, pokud mě to nechá už konečně dopovíst. Tak, máme tady dva ještě nepojmenovaný, takže na to se vrhneme teďka. A já jsem se o tom v minulosti nebavil, já jsem to nezmiňoval, což jsem asi měl. To vybírání těch rekrutů probíhá tak, že vlastně vy jste ty vaše jména zaslali na ten formulář, že jo? A celkem těch záznamů tam je 1108, což je naprosto šílený, jo? Protože v minulosti jsme měli třeba 70 na náborák, ale o to teďka nejde. Jde o to, že vlastně jich je tam 1108 a já to vybírám tak, že jdu na stránku random.org a zadám, že chci vybrat náhodný číslo od 1 do 1108 a na který číslo to padne, takový jméno, tolik a ty jméno z toho seznamu použiju. Jo, aby to bylo co nejvíc fair. Takže dejte mě momentík, já přesně tenhle proces provedu teďka a přiřadíme jména našim dvou novým rekrutům. Takže prvním novým rekrutem je Spooky, který byl v náboráku číslo 54. Takže vypadá jako takový veselý chlapík, takže gratuluju Spooky. A dalším je Cursed Messiah. Člověk tady to musí vyslovovat, že jo, s takovou tom bramborou v puse. Každopádně, ten byl číslo 371 a Spooky vypadá tak jako veselé, jako takový pohodový chlapík a Messiah vypadá, že je připravený někoho zavraždit v jeho spánku. Jo, takže máme takový zajímavý nový přírůstky s tím, že my bychom se teda mohli vrhnout na nějakou tu misi, nebo spíš teda budeme skenovat a uvidíme, co za příležitosti se nám naskytne. Fire Axis. To je ten, ne? To je hříčka slovní na vývojáře té hry, který se jmenuje Firaxis. takový jako vtipný. S tím, že teda... Jasně, po našich úspěších, což teda jako nevím jo, kde přišli na to, že jsme měli nějaký úspěchy, ale členové odporu v Nové Indii nám přinesli hlášení o aktivitě, které bychom možná chtěli prozkoumat. Bude to trvat 7 dní, ale dostaneme vědce. A vědcem ještě nemáme. Tak dobrá, hele, já myslím, že jelikož tady nic dalšího stejně nemáme, takže to klidně můžeme prozkoumat. A to bude teda trvat 7 dní, jo? Tak dobrá, hele, proč ne? Jo, komunikace je vyzkoumaná. Takže asi přiřadíme nový výzkum, jak to tak vidím. A co tady máme? Pojďme zhodnotit, co tady máme. Jasně, to nám odemkne novou facilitu, novou stavbu v základně. Takže tohle zvyšuje množství regionů, s kterými můžeme skontaktovat. Jasně. Dobře, chápu. Tak, na výběr tady máme mimozemskou biotechnologii, což znamená... Což znamená, že my vlastně rozpitváme ten čip, co mě vytáhli z hlavy v tom intru, a tím se snažíme potom pochopit jejich záměry, jasně. Rádio, to zní jako vylepšená verze té komunikace, co jsme teďka stavěli.
Jasně, jasně, mám pravdu. Takže to je vlastně to samé, co jsme teďka vyzkoumávali, jenom prostě ještě silnější varianta. Magnetický zbraně, takže to bude něco, to budou prostě jako lepší zbraně, stejně jako v Enemy Unknown byly nejdřív laserový a potom plazma, takže tady bude balistika, magnetický a potom to půjde nějak dál, jasně, to bude trvat 19 dní, což je docela dlouho, a potom tady dekrypce toho datapadu. Hele, pojďme rozlousknout tohle, když to trvá jen ty 3 dny, tak bychom se o tyhle krátký výzkumy mohli postarat hnedka takhle ze začátku, a děláme z krku. A potom se můžeme soustředit na ty složitější. Paráda. Tak jo, Taigene, hele. Věřím, že odvedeš dobrou práci. A my teda pojďme s... A? We can now work to establish contact with local resistance groups operating out of regions around the globe. Once we've collected sufficient intel to make contact, we'll need to scan the target region for the operative signal. Jasně, takže díky tomu, že jsme teďka vyzkoumali ten transmitter, ten rozvaděč, ten přenašeč, tak se nám odemkla východní Asie. Jako region a taky západní Asie, jako regiony, ve kterých můžeme pracovat, jasně, jasně. Jo, můžeme je zkontaktovat. Ale tak pojďme nejdřív doskoumat tady ten Firaxis. Protože to taky nebude trvat tak dlouho, že jo, přece jenom týden. Jasně, v základně jsme vyčistili nějakou tu místnost a můžeme v ní stavět. Jsou tady ještě nějaký? Co je potřeba? No, nějaký tady jsou, hele. Můžeme to vyčistit? Dostaneme za to 51 zásob, hele. Což je docela fajn, protože co se týče těch zásob, tak my jich máme jenom 71, takže to není nějak hodně, takže těch 51 si myslím, že nám hodně pomůže. Jenom to opět bude chvilku trvat. A? Máme hotový výzkum. If only I had known. Ah, Commander, excellent timing. There's been some progress. I've managed to break down several key components of the chip implanted into your skull. My analysis reveals that its primary function was that of a conduit, passing a vast amount of data directly to your cerebral cortex. With the primary connection severed, much of that data is lost. Several fragments do remain, however. Ghosts, if you will. Observe. Call of Duty. Tactical combat simulations. War games. The sheer volume of encounters you were processing was astounding. It is truly remarkable that you survived as long as you did. Though this may seem disconcerting, there is still some good news. This chip bears a striking resemblance to a medical implant I briefly assisted in developing at the gene therapy clinic in New Providence. My understanding was that the implants were intended for high-ranking Advent officers only, captains or above. Retrieving a chip from such an officer would be the only way to know for certain. A greater understanding of these implants would undoubtedly benefit us all, Commander. Jasně, takže Taigen chce, aby jsme z jednoho z těch adventních poručíků, jo, získali ten jeho chip, který má, protože to nám umožní právě tady ty chipy líp pochopit a porozumět jim. Dobrá. Dobrá, Taigene, pokusím se, hele. Jo, adventní oficíři, tak jo. Pokročilé válečnické centrum, jo. Jo, takže to vypadá, až budeme mít tady to AVC, jak tady píšou. Tak vojáci při povýšení získají ještě nějaký dodateční bonusy vedle těch, co získají klasicky. Jo, a taky to sníží, hele, taky to sníží množství času, kolik trvá vojákům se zotavit ze zranění. Takže to je vlastně taková, jak to říct. Je to takový výcvikový centrum, ale zároveň to působí i trošku jako ošetřovna. Tak paráda. The Advent officers appear to be similar, if not physically the same as the common Advent trooper in terms of power and agility. However, field reports indicate a more developed mental acuity, as the officers do provide tactical directives to the subordinate Advent forces. Z něj stříká pomerančový džus. Fajn, takže to je pitva toho oficíra, takže předpokládám, že on z toho teďka dloube ten čip, jo, že tam bere nějakou lžičku a snaží se mu z mozku ten čip prostě vydloubnout. Já jsem právě myslel, že budeme muset nějaký novej najít během mise, takže to, že ho můžeme vydloubnout takhle z mrtvoly, je super. Ale bude to trvat 4 dny.
Což jako není zas tak dlouho, ale zabere nám to právě trošku místa v těch výzkumech. Jo, hele, Phyrexis je hotovej a máme novýho vědce, Ben Davies. Tak paráda. Vítej, Bene, hele. A hele, díky Benovi se nám rychlost výzkumu zvýší zrychlí o 25%. Čověče, Ben bude dobrý přírůstek. Další výzkum získali bychom zásoby. Hele, já bych možná radši zkusil skontaktovat nějakou tu Asii, protože by mě zajímalo, jak tady to vlastně funguje. Jasně, takže nás to bude stát 40 intelů, bude to trvat 3 až 5 dní, ale potom získáme 70 zásob každý měsíc, předpokládám. OK, hele, proč ne? Pojďme na to, to zní dobře. Já právě, jak už jsem zmiňoval, těch zásob nemám nějak hodně, takže tady to určitě ocením. A bude to trvat teda 4 dny. A? Pitva je hotová? Tak na co jsme přišli? Central, commander. Yes, I find the process to be far less disconcerting when the subject has already expired. The results, however, it's best you see for yourself. My autopsy of the Advent captain has confirmed the existence of an implant, similar in design to the unit I extracted from the commander. But there are differences. What kind of differences? The data you see is being pulled directly from this Advent captain's implant. The sequence here is essentially you, Commander. Or at least the tactical information they were processing through your mind. As you can see, the data is nearly identical. They were using you against us. Yes, however, the Advent data shows signs of decay. Removing the commander from their network has likely caused significant damage. Network? Yes. What we're seeing here is a psionic network. These implants are capable of receiving and transmitting information, a great deal of information, somehow encoded in a stream of psionic energy. My working theory? Advent uses this network to augment the tactical readiness of its troops, as well as disseminate orders from its central command. Observe. Even in the subject's diminished condition, the implant continues to have an effect. A truly astonishing achievement. Or a weakness. Potentially. But I need direct access to their network to know for sure. I'm guessing that won't be easy. We'd need an active link. And that would mean hacking a live Advent officer. Like I said, not easy. Still, it's the best lead we've got. Your call, Commander. To je to nejhorší, jo? Když nepřítel používá naše znalosti proti nám, protože proti tomu se nedá bránit, že jo? Jak se máme bránit, když nepřítel ví přesně to, co víme my? Každopádně, Tigan a Bradford chtějí, aby jsme teda hacknuli živýho adventního oficíra. Což bude sranda. Což bude rozhodně sranda. Protože... I've updated our objectives based on the latest findings. The Advent captain seems to provide a means of stabilizing... A tady můžeme dělat novou munici, granáty a brnění, dobře. Commander, if we're going to try to build this skulljack that Tigan came up with, we're going to need a specialized facility to test it out. I had assumed you'd make that research a priority, Commander. I'll notify you as soon as the report is available. What can I do for you, Commander? Nemáme dost zásob, aby jsme mohli tady ty věci postavit. Ale jako zní to dobře, hele. Nový unikátní typy munice, granátů a brnění pro naše vojáky. To si myslím, že za investici 100 zásob docela i stojí, co vy na to? Každopádně ta Guerrilla Tactics School se nám bude stavět ještě 6 dní a 7 dní budeme stavět tenhle bordel, takže, teda čistit tenhle bordel, takže já myslím, že můžeme dál skenovat. Jo, hele, Lily, neboj, smeteme mimozemšťany z povrchu zemskýho. Nothing on the local comms. Advent's been quiet lately. I'm guessing we have you to thank for that. Our pleasure, Den Mother. Enjoy it while it lasts. We plan to. Our water purification... Massive signal coming from the Advent Network Tower. It's global. Sir, I think you want to see this. Tohle se mi nelíbí. Fellow citizens,
For 20 years, the Advent Coalition has worked tirelessly to repair the ravages and injustices of the old world. Under our stewardship, our cities prosper, our people flourish, and our world heals. And yet, among us, there are still those who would refuse to acknowledge the truth, who are determined to see all that we have achieved. Multiple radar contacts on approach to Haven Alpha 7. That must end. Even as I speak to you today, you've got incoming on approach. Your signal's breaking up. Outlying territories to end this scourge once and for all. They're right on top of you. Losing you, Avenger. Raise them again. We will ensure your continued safety and well-being throughout this crisis. Oh. Get your people out of there! With your cooperation, we will overcome these radical elements and usher in another 20 years of peace and prosperity. They don't stand a chance. Commander, we should get a squad ready to deploy. Jdeme na to, Bradforde! Oh. Ježiši, kurva Kriste! Commander, we have a squad ready to move on the Resistance Haven currently under siege by the aliens. Give the word and we'll move out. Lidi, mám pocit, že máme naši první teror misi v XCOMu 2. Ale ještě než se do ní pustíme, jo. Tak mně se líbí, jak ten Grázl, co byl v té televizi, jo, mluví tady o míru, mluví tady o prosperitě, jo, a přitom tady bombarduje městečko nevinných lidí. A mimochodem, nikdo, kdo nosí takový kulatý brýle, není dobrák. Tak jo, hele, dejte mě momentík, já si dojdu pro pití, protože už mě tady dochází, mám tady možná tak 300 ml, takže to není zdaleka dost na takovouhle stresuplnou teror misi a pustíme se do toho. Hele, já jsem ještě před misí chtěl vyrobit nějaký granáty, protože všechny jsme ztratili v té selhané misi a vyskočilo mě tady tohle, jo, tak si to pojďme poslechnout. Máme tady nějaký... A on už je konec měsíce, člověče, máme prašulky. No hele, nejsem si jistý, že si to tak úplně zasloužím, ale děkuju. Jasně, můžeme najmout nový členy tady posádky. Hele, dostali jsme dva nový rekruty, dobře. A tady ta aktivita, co jsme splnili, dobře, tak jo. Commander, we have intel suggesting that the aliens are working on developments that threaten our ability to stop the Avatar. Dark event. O těch jsem slyšel tehda. Jasně, o tomhle jsem slyšel úplně, když tu hru prvně odhalili. To znamená, že tady vlastně jsou dvě události a my si musíme vybrat jednu, jo? Každá nám nějak zhorší náš, zhatí nám naše plány, jo? Udělá nám to těžší, ale my nemůžeme zrušit obě, jo? My nemůžeme přerušit obě, my si musíme vybrat, se kterou se hold chceme smířit a kterou teda chceme nějak zhatit. Jo, to znamená... Můžu si vybrat? Ne, ono to je preparing, takže stejně to vypadá, že teďka nic nemůžeme dělat, takže na to se podíváme později. Další info, další intel, dobrá. To zatím necháme a postaráme se teda o tu teror misi, jo? Jenom, jak jsem říkal, potřebujeme granáty. To znamená... Počkat. Items? To znamená, chceme určitě lékárničku, chceme určitě flashback. My nemáme dost. My nemáme dost, čověče. Hele, tak počkat, my jsme ještě nedostali ty prachy z toho konce měsíce. Jo, on je 22, tak to bylo jenom nějaký předběžný hlášení, nebo co? Já jsem myslel, že jsme teďka dostali 150, čověče. Takže to vypadá, že na teror misi se budeme muset obejít bez kouřového granátu. What I miss the most is my equipment. Tohle bude sranda. Hele, myslím, že Flash dostane Optim, protože Optim... Jo, má ho už znavolený. Flash dostane Optim, protože on bude většinou tak jako poblíž, jo, jelikož to je ten Ranger, tak bude většinou bojovat na blízko, takže myslím, že u něj to bude nejlepší. A lékárničku, já jsem tam něco četl o tom, že tenhle gremlin, co má Petris, se dá využít na nějaký léčivý účely, takže lékárničku může dostat Petris.
Myslím si, že to jsem nechtěl. Myslím si, že granáty 2 využije nejlíp právě Pixel kvůli jeho granátometu. Takže to bude fajn a další granát dostane potom Ghost Dog. Není to úplně ideální na sniperovi si myslím, ale hol, co se dá dělat. Tak pojďme na to, bando. Pojďme na to, jednotko. Rozhodně si myslím, že je chytřejší si právě vzít takhle nějaký vylevlovaný vojáky. To vypadá jako konec světa. Protože i přesto, že mají sice jenom takhle třeba jednu hodnost, tak pořád to nejsou úplní nováčci. Pojďme na to! Hele, aspoň to je ve dne! Aspoň to není v noci! Jo, tady, jak se tam zjevili? Tady už jsou nějaký civilové. Takže předpokládám, že to funguje stejně jako teror mise z jedničky. Jo, nefunguje. Nefunguje, protože v jedničce stačilo zachránit jenom jednoho civila. Tady jich musíme zachránit, aspoň 6. Jo, a nemáme utajení, dobrá. Takže civilu je 13, musíme zachránit něco málo pod polovinu. A potom musíme zabít všechny mzáky. No, jak to tady vypadá? Jak vypadá naše bojiště? Jo, vzadu je nějaká konstrukce. To vypadá na nějakou silnici, na nějakou dálnici, jelikož tady vidím auta. Jedno auto, druhý auto. S tím, že dole jsou dva civilové. No, já myslím, že Ghost Doga hodíme do téhle pozice za tenhle shooter, aby mohl z vršku krejt právě postup naší jednotky. Aby mohl krejt tam dole, protože jednak bude mít bonus z výšky. Bude mít ten výškový bonus. A druhý rák taky má ten squad sight, což znamená, že když nějakýho MZáka uvidí kdokoliv z naší jednotky. A máme kontakt, tak ho uvidí. Oh! No dohaj, zlučoveče! Ještě chybí, aby ten meč byl motorovej. A jednak, on má právě ten squad sight, což znamená, že když MZáka uvidí někdo z jednotky, tak ho uvidí Ghost Dog. No, Petris je v hodně blbým krytí teda, jako musím říct. Jak to vypadá s flankama? Kdyby ten adventák chtěl flank, on má pušku, že jo? Jo, on má pušku a meč, to je veselý. Kdyby adventák chtěl flank, stačí, aby šel sem, takže tady Petris rozhodně zůstat nemůže. Zároveň tady není ale žádný pořádný plný krytí. Ghost Dog může střílet jenom pistolí, že jo? Ne, nemůže, on má oba tahy. Ale tyjo, ten adventák má spoustu zdraví, čověče. Jo, je to pistolí, mě zmátlo, že právě má v ruce odstřelovačku a navíc tady odstřelovačka. Takže přece jenom může střílet jenom pistolí. Teoreticky bychom mu mohli hnedka takhle ze začátku zničit krytí, jo. Ale nemusí to vyjít. A promrhali bychom granát, protože on ten granát, jak to tak vypadá, ani na toho adventiáka nedosahuje. Jo, protože červeně zvýrazněný bylo jenom to jeho krytí, ale samotný adventiák už ne. Takže myslím, že granát tady není ta nejlepší varianta. A jak to vypadá u Pixla, jak daleko on dostřelí ty granáty? Hodně daleko, tady už to vypadá dobře, protože tady by se zbavil jak adventiáka, tak jeho krytí a zároveň by to nezranilo tohohle civila. Pokud se mě to podaří dobře nasměrovat. Jo, takže to by určitě byla možnost. A Optim. No u Optima je blbý to, že on potřebuje být co nejblíž, že jo? On takhle z dálky toho moc nezmůže. Jako na to, že má brokovnici, tak 56% není špatný, jo, ale i tak. To je až překvapivě dobrý, v prvním exkomu by to bylo tak 15. Takže myslím, že Pixel tam teda vrhne jeden granát, protože se chceme zbavit fakticky toho krytí. Tak, hlavně aby to nezranilo toho civila. Jo, to je skvělá animace. Paráda, 4 body poškození, co to krytí? Nemá krytí, to je ono. Přesně tohle je nejlepší možný řešení. Adventiák nemá krytí, to je pro nás hlavní. Znamená to, že Ghost Dog, jelikož má jenom pistoli, mohl by ho dorazit. Mohl a nemusel, protože pistole působí 2 až 3, adventiák má 3.
Když pistole způsobí 2, je adventiák mrtvej, když způsobí 3, je adventiák mrtvej, když 2, adventiák žije. Na druhou stranu, myslím si, že 78 od Optima s brokovnicí, která působí 4 a 6, je mnohem jistější. To je ono, to je ono, Optime! Skvělá práce, kámo! Paráda, zbývá nám sektoid. Takže, kdybych chtěl někoho flanknout, kdybych chtěl flanknout Optima, musí jít až sem, to tenhle tah nestihne. Navíc my máme ten výškový bonus, bohužel, výškový bonus nemá Petrus. Což se mně nelíbí a rád bych ji stáhnul nahoru, ale jediná pozice, kam ji můžu poslat, je tady a tam by byla bez krytí, takže já myslím, že ji hodíme za tenhle šuter, aby byla krytá aspoň trošku, a nebo ji můžeme potřepnout. Chceme ji podřepnout? Protože zase nechceme ji stahovat moc daleko, protože chceme, aby byla jako takhle taky v bojišti, jo? Pojďme ji podřepnout. A Ghost Dog bude hlídkovat, protože... Počkat, jaký má šance? 44. Ghost Dog bude hlídkovat, protože nechceme, aby ten sektorit zkoušel nějaký blbosti. Aby zkoušel něco, co nechceme. A MZáci už, MZáci už vraždí civily. To je teda pěkný. Hele, jeden civil ještě není ztráta, Bradforde. Centrální podporučíku, podplukovníku, plukovníku Bradforde. Škoda Ghost Dogu, ale nevadí. Snaha dobrá. Oni půjdou po civilech, že jo? Nebo ne? On ho oživuje, sakra, protože v prvním XCOMu to bylo tak, že vždycky na těchto teroromisích první priorita MZáků nebyli naši vojáci, ale civilové. Na druhou stranu to znamená, že on nepálil po nás a máme šanci se ho zbavit. 59%, pixle, kolik? 48, Optime. 36 už je docela málo. Jak funguje ten meč? Jo, jasně, ten meč jako run and gun z jedničky, že to znamená, že on může zautočit někoho na někoho, kdo je na konci toho jeho žlutýho tahu, na kterýho by normálně nedosáhl. Takže to je taky takový pojišťovák, no. Pojišťovací útok. Jak funguje ten gremlin, čověče? Jo, to můžeme použít na naší jednotku a to jim na jeden tah dá plus 20 obrany. Tohle není popravdě vůbec špatný, to je vlastně takový malý flashbang, teda malý smog granát pro jednoho člena jednotky. Tak hele, zkusíme, jestli trefí Ghost Dog a podle toho se rozhodneme, co budeme dělat dál. Ta puška vypadá už paráda, ta puška vypadá úžasně. Paráda, paráda, to znamená, máme tady flank z Petrus. Tohle by se jako flank nepočítalo, protože tenhle shooter je pro něj poloviční krytí. Kdo měl ještě ty velké šance? ...48 není zas tak velký, no, to je ten problém. 33, 48 a 36. Já myslím, tady jsou ještě vánoční světýlka, já myslím, že bychom ho mohli dorazit tím mečíkem. Jo, já se jenom bojím, že právě když Optim poběží až tam, že odhalí nějaký další MZáky tady. A to právě nechceme, jinak bych to už dávno tím mečíkem vyřešil. Takže to provedeme následovně. Pixel se pokusí vystřelit. Potom se pokusí vystřelit Petrus a když ani jeden z nich netrefí, tak to vyřeší Optim mečíkem. Nevadí, nevadí, Pixle. No tak, Petrus! A škoda! Škoda, nevadí. Hele, Optime, je řada na tobě. Postarej se o něj, kamaráde. 88%! Optime, hodně štěstí. No tak. To je ono!
To je ono, Optime! Parádní práce! Tak a předpokládám, že teda ta mrtvola oživá teďka padne, jo. Tak se mě to líbí. A jo, problém míň. Jednotkou zatím skvělá práce. Zatím to je dobrý, jo. Ale nelíbí se mě právě, nelíbí se mě, jak Optime takhle vepředu, je tam docela sám. Ztratili jsme 2 civily zatím ze 13. Tak já myslím, že Petris půjde zachránit tohle sápka. Hop. Tak a máme jednou z 6 zachráněný. Oh, co se děje? Proč se přesunula kamera zpátky na Petris? Já bych právě chtěl, aby Ghost Dog pokračoval takhle nějak nahoře, jo, aby nám mohl dávat tu krycí palbu odsaď, protože to je pro něj dobrá pozice. A opět, díky tomu Squadsightu ani nevadí, že on od těch emzáků bude takhle daleko. Tak hele, Optime, půjdeš sem, já vím, že to je polovičák, ale jelikož nejsme v boji, tak to nevadí, půjdeš sem a pokud to bude bezpečný, tak za tebou pošleme i Petris. Je to bezpečný. Pojď. Tak, Optim bude nejspíš hlídkovat a pomalu za nima dolů pošleme i Pixla. Pojď, Pixle. No, nemůžeš úplně do krytí, tak tě radši. Na druhou stranu, myslím, že tě můžeme poslat sem. Opět, jelikož nejsme v boji, tak to není takový riziko. Posílat vojáka mimo krytí. A u Ghost Doga rozhodně chceme hlídku. Je to jenom pistolí, ale lepší než drátem do voka a ještě k tomu rezavím. Ale pomalu zabíjí ty civily, hele. Měli bychom začít makat, bando. Já vím, Bradforde, centrální podvodníku Bradforde, já vím, že ztrácíme civily. Já dělám, co můžu, hele, já jsem taky jenom člověk. Tak, Optime, pojď zachránit civila. Skvělá práce. A pomalu se připravíme na záchranu tohohle. Jo, jasně, jasně, ono to tu kameru posune, když se ten civil zachrání, chápu. Proto mě to vyděsilo tenkrát u Petris. V úplně ideálním případě bych chtěl Ghost Doga tady, protože čekám nějaký odpor v téhle oblasti, protože to vypadá jako taková skoro až bojová aréna a odsaď by měl nejlepší výhled. Pokud totiž bude tady, nebude moc střílet na emzáky, co jsou třeba poblíž podél téhle zdi, podél téhle stěny, podél těchto stánků, jo? Takže ideální by to bylo tady. Znamená to, že ale v procesu by se musel přesunout do polovičního krytí, což samozřejmě, jak víme, není ideální, ale vypadá to, že nemáme na výběr. Tak, nějaký civilové tady, v téhle oblasti? Nevypadá to tak. Máme zachráněný 2, to by bylo 3, 4, 5. Potom by zbýval jenom 1, 6. Takže se chceme posouvat takhle do oblouku. Pojď, Pixle. Byl bych rád, kdyby jsme teďka nezahájili žádný kontakt, protože chci, aby při případném kontaktu Ghost Dog měl obě akce, a mohl používat odstřelovačku. Takže ačkoliv tahle mise je tak jako trošku časovaná, když bereme v potasti civily, tak pořád si myslím, že bude rozumný to hrát trošku opatrnějc, třeba si nabít i nějaký ty kvéry a pokusit se zachránit ty civily, co máme tady na dosah. Jo, hele, poslední co chceme je, aby se nám během boje vybly kvéry a došla nám munice. To vážně, vážně nechceme. To je to nejhorší. Protože já vím, jak jste mě dali vědět, tak akce v XCOMu, teda nabíjení v XCOMu, v dvojce sice stojí jenom tu jednu akci, jo, ale pořád to je jedna akce, která se dá využít třeba k tomu pohybu. Fajn. Pixle, pojď. Paráda, další civil, to znamená, máme 3 ze 6. Jasně. A Ghost Dogu, ty pojď teda na tvoji vysněnou pozici. Trošku mě tady děsí ten strom, v tom, že možná bude Ghost Dogovi trošku blokovat ve výhledu, protože on je víceméně přímo naproti, co? To možná bude špatný, ale uvidíme. Myslím, že zas takový problém by to být neměl. A Petris, pojď pomalu kupředu. Jo, hele, dokud my tady máme těch 6 civilů, nebo ty zbývající 3 civily tady, tady a tady, tak nám je víceméně jedno, že vraždí někoho tamhle v pozadí, jo? My hlavně potřebujeme těch 6, samozřejmě, bylo by nejlepší zachránit všech 13, jo? Ale bohužel nežijeme v ideálním světě,
kde se dějou takovýhle ideální věci, takže holce budeme muset asi spokojit s těma šesti a pokud je máme tady, tak myslím, že nám nehrozí, že nám je emzáci postřílej. Trošku jsem se bál, že Optim při tomhle tahu spustí kontakt, ale naštěstí ne, takže Optim, Petris hlídka a Pixel do krytí. Ghost Dog, sice to je jenom pistolová hlídka, ale je to hlídka. Prosím, neutíkej, neutíkej, kamera. Oh, oh, oh. No to mě poser. No to mě poser. No to mě poser. Člověče, mě se snaží zabít živá hromada pudinku. Dobře, to je aspoň něco. Petris, dobrá práce, teď potřebujeme každou hlídku. To je ono, to je ono. Děkuji Optime, Petris Ghost Dogu. A Pixle, ty jsi nedostal šanci, ale věřím, že kdyby na to došlo, tak ho taky dorazíš. Spadl mě kámen ze srdce. Ježiši, kurva Kriste. Tak tohle jsem teda vážně nečekal. Takhle to dopadá, jo, když nepřestaneme s těma geneticky modifikovanýma potravinama, protože potom se nás pokusí takhle zabít hromada šunky. Fuj. Jsem úplně v rozpacích, člověče. Tohle mě totiž jako fakticky zarazilo. Docela jako hodně. Já jsem tuhle bestii viděl na screenshotu, jo? Ale jako nevěděl jsem, že právě do bojiště přijde takovýmhle stylem. To je rozhodně docela drsný. Come get some. Máme 4 hlídky, hele, pokud se někdo o něco pokusí. Petris, proč střílíme pozdě? Nevím, proč střílíš pozdě, ale zjevně si zabila adventňáka, takže skvělá práce, hele. Oh, komandér. A pojďme, parto, no tak, zabijme ho, než cokoliv zvládne. Optime, parádní práce. Naprosto parádní práce. Škoda, Pixle. Sadím se, že tím kulometem by ho to totiž hodně bolelo, ale možná, že nás nesklame Ghost Dog. No tak, škoda. Škoda, ale nevadí. Máme granáty a má ubrano přes polovinu. Not good. Není to good, ale není to tak úplně nejhorší. Jo, takže jeden emzák je někde tady. Já vím, centrální podmáslí Bradforde, je to masakra, ale co mám dělat, sakra? Já jsem taky jenom člověk. Hele, ten grázel je u hořícího auta, bohužel to není takový, co by mohlo vybuchnout. Jaký jsou naše šance? 30, 29, 59, 32. Máme jeden granát u Pixla, máme jeden granát u Ghost Doga. Ten ho tam bohužel nedohodí, co? Ani náhodou. Takže bude to probíhat následovně. Ghost Dog se pokusí o jeho 59%, když netrefí, vyřešíme to Pixlovým granátem. No tak Ghost Dogu, to dáš, já ti věřím. Škoda, hele. Škoda, 59 si mohl trefit, ale nic se neděje. Máme pojistku v podobě toho granátu. A jelikož opět máme právě nějakou pojistku, která doufám, že tam doletí, tak můžeme si dovolit zase nějaký menší procenta. Škoda, Petris, ale nevadí, opět máme pojistku, máme kontrolu, máme full control, my friend. Vaša biceps. A pokusí se vystřelit i Optim. Škoda, no, škoda. Mohli jsme ušetřit granát, který by se určitě hodil i potom. Bohužel přes tohle vlak nejde a my ten granát hold použít musíme. Hop. Parádní práce, Pixle. Tak se mě to líbí. Jak se tam ještě brblá na té zemi? Myslím, že se nám blíží kontakt z téhle strany, člověče.
Kolik máme civilů tady? Na té naší straně. Máme tady ještě dva? Jeden je tady, ale jestli se k němu stihneme dostat, tak to teda absolutně netuším. Chceme Ghost Doga přesunout sem, protože to vypadá, že kontakt bude hlavně teďka tady. Ne tady, jak jsem původně očekával. O, já jsem myslel, že tam byl civil, že tam byl ten kroužek, ale to se mi jenom zdálo, škoda. On the move. Tak, Ghost Dog na pozici. A ještě nebude přebíjet, protože nevíme, jestli se nám náhodou nějaký kontakt nepovede spustit náhodou omylem teďka. Povede. Povede, což je pro nás hodně špatný, ale je to lepší, než kdybychom Ghost Dogu teďka poručili to nabíjení. Máme flashbangu Optima a to je pro nás hodně, hodně dobrý. Zároveň taky máme nějaký solidní plný krytí. Který teďka rozhodně budeme potřebovat. Pojď, Pixle. Petris nemá výhled, to znamená, že Petris bude nejspíš nabíjet. Pixel bude dělat co? Pixlovy šance nejsou nejlepší. Ghost Dogy nejsou na druhou stranu zase nejhorší. Ale nevím, jestli prostě teďka není důležitější tu jednotku celou přebít, ať jsme právě na ten bojňák připraveni. Jak funguje ten slash? Proč ho nemůžu použít třeba teďka? Protože nemá dva tahy, že jo, Optim? Předpokládám. Petris, ty budeš nabíjet. Optime, ty budeš nabíjet. Pixle, ty ještě nabíjet nepotřebuješ, takže ty budeš možná hlídkovat. A Ghost Dog bude střílet. OK, aspoň jsme zničili nějaký krytí. Nezničili jsme Mzáka, ale aspoň něco. A Pixel teda hlídkuje. Protože nechcem, aby začali zkoušet nějaký flanky. No tak ty špíno, Pixle, prosím! Sakra! Na flank to každopádně pořád ještě není. OK, Optim panikaři, je to lepší, než kdyby mu začal ovládat mysl. Jo, pořád, to je ta lepší varianta. A zároveň... Optime, dobře. Dobře. Sice si netrefil, ale dobře. Zároveň tahle panika je ještě dobrá, protože Optim utek do solidního krytí a není někde na otevřeném prostranství. Oh! Sakra, já jsem doufal, že půjdou po nás. A že ty civily nějak tímhle zachráníme, čověče. Nestihneme to. Nestihneme to, že jo? Protože už tady nejsou civilové, který bychom mohli zachránit. Je tady jeden, máme zachráněný 4 a potřebujeme 6. Absolutně jsem tohle nestihl, ale to snad nevadí. Snad aspoň dostaneme nějaký zásluhy za to, že vystřílíme všechny Mzáky. 59. 59 je solidní, no, ale pořád, když to mine, tak to pro nás nebude dobrý. Optim je bohužel v panice, ale pořád tady máme nějaký solidní flanky. Když by šel Pixel sem a zabil toho Sektoida, Adventiák potom může jít sem a může flanknout Pixla. Já bych Pixla potřeboval se mnou, ale tam to bohužel nepůjde. Blbý na tomhle je, že Optim je právě ten, co má u sebe ten flashbang, který bychom teďka docela i potřebovali. Teď to je volba mezi tím, jestli chceme, aby Ghost Dog, která se běhnul někam dolů, třeba sem, a zgranátoval toho Sektoida, nebo jestli chceme, aby zkusil 59 na Adventiákovi. To by ho skoro zabilo. Kolik má Petris na Adventiáka? 30. Ta by se nejspíš netrefila a nedorazila by ho. Jo, tady je blbý to, že prostě Optim je v té panice a my bychom ho teďka vážně potřebovali, protože on by na toho Sektoida měl naprosto nádherný flank. Hmm.
59%. My toho sektoida nejspíš můžeme udržet na místě pomocí hlídky. Zkus to. Díky, díky Ghost Dogu. Ještě není ani zdaleka mrtvej. Ale má zase o krok ke smrti blíž. Rozhodně někdo musí hlídkovat. Když nebudeme hlídkovat, ten sektoid nás flankne. Zároveň chceme, aby Petris zůstala kde je, protože chceme, aby měla výhled na toho adventiáka a hlídkovala jeho, protože taky nechceme, aby něco zkoušel. Hlídka? Hlídka. Pixle, prosím! To ale nebude stačit, kamaráde, tohle sto! Dobře, ale nikoho z nás neflankuje. To je pořád ještě ta lepší varianta. Pokud chce někoho oživit, tak mě to nevadí, protože si myslím, že se o něj dokážeme příští tah postarat. A s tím zabijeme i jeho zombíka. Tak jo. Jeho přisluhovače. Petris, no tak, dokážeš to, já ti věřím, netrev civila! Velká škoda, velká... Kam až doběhne? Kam až doběhne? On má tu stejnou... Nepanikáš, Petris! On má tu stejnou schopnost, co má Optim, že jo, s tím mečem. Sakra, tak to jsem nečekal. S tím budu muset počítat teda v budoucnu. Ale máme docela dobrý pozice, si myslím. Petris, bohužel, panikaří, ale už nepanikaří Optim. Což je pro nás extrémně dobrý, protože Optim půjde sem a dorazí sektoida. Tím se zbavíme tohle grázla. Potom zbývá adventiák. Ten je na hodně blbý pozici. A Pixel nemá nabito. A Ghost Dog nemá nabito. OK. Nabíjení bere teda jenom jednu akci, že jo? Může Pixel pořád střílet? O, díky kurva bohu. Kdyby tohle byl XCOM jednička, tak jsme solidně namydlený. Ale no tak, Pixle! To nemyslíš vážně, že ne? Že tohle nemyslíš vážně, kamaráde? Pixle! Pixle, no tak! Ghost Dog, když nabije, tak stejně tou odstřelovačkou střílet moc nebude. Ještě, že máme pojistku, čověče. Jo, a půjde to. Takže jelikož granát působí 3 až 4, tak je 100% garantovaný, že adventiáka zabijeme. Chů, Pixle, ty máš z prdele štěstí. Pojď, Optime. Co je lepší, meč nebo brokovnice? Hele, brokovnice, 4 až 6, garantovaný zabití, protože Optima navíc 100% na zásah. Zdechni! Ty sráči! Hezky spadnul teda, jsem čekal, že ho to odhodí 200 metrů, a ono ani ne teda. Fajn. 71% je lákavých, ale je to pistolí a tam může působit na, může taky způsobit jenom 2 body. Takže to taky nechceme, já tady koktám normálně úplně, jak jsem tady s tou na prášky. Hlavně nechceme trefit Pixla. Chceme takhle krásně trefit adventiáka. Paráda. Ach jo. Všechno? Nestihl jsem to včas. Nestihl jsem to včas, čověče. To je to, já se bojím být agresivní, že jo? Já se bojím být agresivní. Já jsem zvyklý z jedničky, že na většinu těch misí mám právě spoustu času, ale v té dvojce, jak to tak vypadá, tak většina z nich je naopak časovaná. Takže to je nářez, no. Musím totálně změnit, jak o těch misích uvažuju. Hlavně vidět, že ty teror mise jsou mnohem těžší v tom právě, že už nestačí zachránit jenom jednoho civila, ale že je potřeba zachránit určitý množství.
Naštěstí jsme ale neutrpěli žádný ztráty. Petrys je zase zraněná, bohužel. A máme dvě povýšení. Optime, Phantom. Jo, takže když objeví naši jednotku, tak Optim pořád zůstane v ukrytí. U utajení. A Blade Master? To znamená, že plus dvě poškození vůči... Nebo takhle, plus dvě poškození při všech útocích mečem. Phantom. Určitě Phantom. A Pixel? Pixel má co? Jo, a Pixel má teda Blast Padding, což znamená, že jeho vybavení má extra vrstvu ochrany, nějaký, tady nějaký Blast pláty. Což by znamenalo, že on by bral o 66% méně poškození z explozivních útoků. To znamená výbušniny, granáty a tak dále. A Shredder. Útoky z jeho kanónu, což předpokládám, že je ten kulomet, ničej brnění. Když to nevím, co znamená, že jo? Co to znamená, že ničej brnění? Jo? Já si právě nejsem jistý. Ale na druhou stranu... Nejlepší obranou je útok. Takže mu zvolíme toho Shreddera, když pořádně nevím, co to dělá. Ha, jasně, můžeme pitvat ten puding. Můžeme pitvat toho mečaře. Hello, Commander. Je to bída, no, je to bída. Tohle v podstatě byl přesný opak té předchozí mise, jo. V minulý misi jsme ztratili všechny vojáky, ale mise byla úspěch a tady jsme nestratili nikoho, ale mise byla selhání. Jako já jsem spokojený s tím, jak jsem hrál tuhle misi. Jo, sice Petrys zase utrpěla docela hnusný poškození, ale vůbec se nepočítal s tím, že on bude s tím mečem moc taky takhle běhat šíleně. Petrys bude 2 týdny mimo, no. Jo, takže jenom jsem prostě musel táhnout to něco rychlejc, no, a to jsem netáhnul. Jsem loadal. Sakra. I saw firsthand what their technology is capable of. Nevím, no, jako na jednu stranu jsem rád, že jsme na rozdíl od té minulý mise tentokrát nikoho nestratili, ale jako bylo to selhání, no, a to znamená, že za to nedostaneme žádný odměny, takže to zotavení se z té minulý prohry bude teďka ještě o to těžší díky dnešní prohře. Ale hele, neházejte flintu do žita, já myslím, že pořád ještě máme šanci. Doufám, že se vám tahle epizoda líbila a já se budu těšit zase, myslím ve čtvrtek, nejsem si jistý, ono teďka to je takový komplikovaný, jelikož těch sérií bude spousta, je spousta, takže uvidíme, myslím si, že ve čtvrtek a zase uděláme nějakou další epizodku případně. Tak jo, bando, mějte se všichni nádherně a snad se příště začne konečně dařit. Čau čau.